Marie Šabacká jako host, teď se používá to zvláštní slovo hostka na Houseboatu, tak já tě tady vítám, ahoj. Díky. Ahoj a díky za pozvání. Já si nemůžu pomoct, stejně musím začít tím, co je pro mě jako motiv číslo jedna. Konečně ženská, která má ráda zimu. Že máš ráda zimu? Mám ji ráda, ale nerada mrznu. Tak to nikdo. To jako někteří lidi si myslí, že jako lidi, co jezdí do mrazu, že rádi mrznou, a to je omyl. Ale tím pádem umíš se obléknout do mrazu. Myslím, že jo. Vydržíš v něm hodiny a hodiny a je ti fajn, prostě funguješ. Funguju, no. Ženský, slyšíte to? Jako dá se obléknout do mrazu a nemrznout a užít si to. Kolik třeba hodin si byla takhle jako venku v nějakém mrazu a bylo to v pohodě, bylo to dobrý? Tak já, když jezdím do Antarktidy, tam i spíme jako ve stanech, takže, no, takže je to prostě, jsou to 3 měsíce, že jo? Slyšíte, jo. Jak se oblékáš? Rada ženským. Určitě se tě ptají kamarádky a říkají, prostě, jak to děláš, že ti v té zimě není zima. Tak co jim říkáte? Tak hodně záleží, jestli je ta zima suchá, nebo jestli je ta zima vlhká. A člověk musí furt vrstvit. To je stejný jako v horách, protože záleží, jak moc se pohybuje. Já třeba, když někam jdu, tak mám jako spoustu materiálu, pohybuju se, takže potřebuji mít třeba chráněný proti i dešti nebo něčemu a potřebuji mít ty horní vrstvy, ale zároveň pod tím nemůžu mít moc, protože jako nejnebezpečnější je se spotit, pokud jsou teploty jako pod nulou. Že? To je velký problém. Tak já jezdím hodně na Špicberky, takže jsem začala koukat, co tam vlastně nosí ty místňáci, jako ty místní. Takže já používám, jsem tak zajetá na jako vlnu a peří, jako to ochrana před tím teplem a potom jako ochrana před tou vlhkostí, ty nějaký membránový materiály. No. Jo, to já rád slyším, protože si někdy připadám už jako takový ten učitelský nebo protivný dědek, který říká, vem si ještě jednu vrstvu, zastrč si to do gatí, jinak ty vrstvy jsou k ničemu. Tak jsem rád, když to slyším jako i z tvých úst. A musím říct, že i já jsem došel k tomu, já jsem dlouho byl velký zastáncem toho, ať každý nosí buď vlnu nebo umělý věci, že to je relativně jedno, ale zjistil jsem, že právě vlna je výrazně lepší ve chvíli, kdy je mokrá. Když no, se člověk přece jenom spotí a podobně. Hře, i když je mokrá, já to mám teda i, že já si třeba i občas chodím tady koupat do studené vody a takhle, a já mám ráda ty vlněné svetry, anebo mám třeba jako kašmírový svetr, který je jako opravdu příjemný jako na holý tělo. Jo. Takže já když jako se potřebuji fakt zahřát, tak si jako vezmu takhle ty svetry a běžně ty norové taky takhle nosí, že mají jako... Samozřejmě pokud je ten svetr hodně kousavý, tak je dobrý pod tím nějaký to tenoučký merino nebo nějaký to, ale jako na tu vlnu já nedám dopustit a hlavně nesmrdí. No, no jako vlnu, na vlnu jsem přezbrojil taky, vlna je bezvadná. Ty jsi polární bioložka. To znamená, že se zabýváš, když to budu nějak se snažit jednodušit, životem na ledovcích a uvnitř ledovců? Je to tak, no. Polární obecně by bylo všechno jako za polárním kruhem, ale já zkoumám přímo led a sníh a cokoliv se spojeného s ledovcem. S tím, že ale vlastně není tvé působiště omezené jenom na ty severní a jižní polární kruh a extrémně, ale vlastně i na ledovce, které jsou v okolí rovníku, ať už to jsou hory Ruwenzori a jejich ledovce v 5000 metrech, anebo třeba, vlastně nevím, jestli jsi byla na vrcholu Kilimandžára. Nebyla, jenom ve Ruwenzori, jako jenom tam, což je teda třetí, tam je třetí nejvyšší vrchol Afriky a kolem všech těch 3 nejvyšších vrcholů Afriky jsou ledovce, těchto těch vysokých nomorských výškách. Tropické ledovce. Něco málo máme ještě třeba z Alp a takhle, ale primárně ty polární kraje a tropy. Tak to předpokládám, že Kilimandžáro chystáš. No, nechystám, protože tam je prostě strašný problém. Já jsem jako spíš spojená s vědcema, který tam dělají, jako Američanama, který tam dělají nějaký výzkum toho ledu, ale jako z fyzikálního hlediska. Kvůli vzorkům, že ono je to hrozně složitý získat jako povolení a je to šíleně drahý. Takže to znamená, tím, jak to je nejvyšší hora Afriky, strašně tak limituje. Jako prostě je strašně moc. No a bohužel některé ty státy, to samý má třeba Kenia, tam když člověk chce mít jako povolení jenom i třeba na odběr toho ledu, tak je to v podstatě jako získat stejné povolení jako na nějaký odchyt jako nosorožců pro výzkum. Takže člověk tam musí mít spolupráci jako s nějakou místní univerzitou, musí vlastně dělat třeba místní studenti a ty povolení opravdu jako pohybuje se to pak v milionech, no, na to, aby tam člověk jel prostě na týden, na 14 dní, jako je to strašně drahý, no. Tak pojďme první odbavit ty tropické ledovce. Opravdu zmizí? Určitě, jako 100% zmizí. Teda oni, ty tropické ledovce jsou v Jižní Americe, kde jich většina. A jsou to vlastně všechny ledovce, které jsou mezi obratníkem Raka a Kozoroha, takže tam je docela jako velký rozpětí. A ty africké jsou třeba relativně blízko rovníku, jako opravdu jako kousíček. A ještě jeden jako ledovec nebo ledovcový masiv v Indonésii, na tom ostrově Nová Guinea. A tyhle ty ledovce z téhle ty východní části těch tropů, ty Afriky a Indonésie, zmizejí během 10, 20, maximálně 30 let, ale spíš dřív. Protože oni už jsou za nějakým bodem zvratu, oni už
v podstatě jenom ztrácejí tu hmotu ledovou a už ji nepřibývá. Nedorůstají. Už nedorůstají. Oni nemají, že ledovec má takovou, jako, že on vždycky v zimě třeba přibývá a v nějaké té části toho ledovce přibývá a potom vlastně to otává. A hodně ledovců na světě ubývá, ale pořád je to jako kdyby jsme měli, to trošku někdy říkám, jako účet v bance. A občas jsme tam, jakoby v zimě jsme tam něco přidali, ale utrácíme víc, než si můžeme dovolit. No a, tyhle ty tropické ledovce, ty jsou na tom tak, že už máme, už tam vlastně nepřidáváme žádný ty peníze, už tam nepřibývá žádný ten led a jenom vlastně z toho čerpáme. Čím to je? Nesněží tam? Je to v každé té oblasti z jiných důvodů. Třeba jako v Jižní Americe je to především to koreluje vlastně se zvýšenou jako teplotou od 70. let. Ono to přímo koreluje s SST, což je teplota povrchové vody v Pacifiku. Takže tam opravdu koreluje, že se tam zvyšuje teplota. Konkrétně v té Africe, tam třeba v tom Rwenzori je to hodně daný jako množstvím radiace. A té, co jde jako té, z kosmu? Ze sluníčka, ze sluníčka, protože tam, ono se jim říká jakoby Mountains of the Moon, jako měsíční pohoří, a oni jsou pořád jako pod mrakem. A vlastně ta oblačnost se snižuje a jak se otepluje, tím pádem tam vlastně to sluníčko září na ten ledovec mnohem častěji a on se taky stmavuje, protože na něm rostou mikroorganismy a dostává se tam nějaký jako materiál i třeba z vypalování jako vlastně z vypalování lesů, které jsou pod těma horama, se tam popel dostává. Vlastně jak je to tmavý, tak se to protápí a v důsledku toho se posiluje tahle ta zpětná vazba a odstává ten ledovec. Úplně automaticky používáš, jak se otepluje, a to je tím, že jak se otepluje, takže vůbec nepolemizuješ o tom, že se prostě globálně otepluje. Ne, to jako už je to vůbec, no. Nepolemizuješ o tom, že to způsobuje člověk? Ne. Já vím, že o tom mluvíváš často a opíráš se o ten mezinárodní mezivládní panel, ale i tak bych stálo to, aby si to zopakovala. Dobře. Proč o tom nepolemizuješ? No, protože o tom nepolemizuje třeba ten mezivládní panel pro změnu klimatu, nebo je to něco, na čem je 99% vědecká shoda. To znamená, že my se vždycky můžeme mýlit, vědci jsou věda z podstaty, člověk musí být pokorný, protože se samozřejmě můžou přicházet jako by naše nové znalosti, ale je to, jestli je ta současná oteplení, které v podstatě nemá paralelu v historické minulosti Země, aspoň to, co my víme, tou svojí rychlostí, tak jestli je způsobené člověkem, je prakticky nejlépe studovaná hypotéza jako ve vědě. Je to prostě na už 40 let. Jako v podstatě na celé Země kouli v různých oblastech a je to něco, co je prostě potvrzeno. Vlastně dneska jde prostě s desítkama tisíc studií. V podstatě ty studie, které by to nějakým způsobem zpochybňovaly v té jako odborné literatuře, prakticky nejsou, nebo už byly prostě za tu dobu třeba nějakým způsobem zpochybněny. A jako ty důkazy jsou poměrně jasné. A i protože my rozumíme tomu, jak vlastně, jakým způsobem se oteplovala planeta v minulosti a co bylo za ty faktory, tak i právě proto víme, že dneska je to způsobeno těmi emisemi těch skleníkových plynů. Protože planeta se oteplovala a ochlazovala v několika periodách za svoji existenci, za ty miliardy let, a zpětně už se podařilo vyzkoumat, jaké vlivy to způsobovaly. A my tím pádem v dnešní době, nebo vědci v dnešní době jsou schopni říct fajn, toto v rámci změn klimatu je způsobeno těmi vlivy, které už známe, ale jsou tu změny, je to atypická změna, je výrazně rychlejší, než to kdy v dějinách bylo, a to už je způsobeno člověkem. Je to chápu tak. To správně, takhle. Zároveň jsou jako matematický modely, které nejenom predikují budoucnost, ale aby se vůbec dokázali používat na tu budoucnost, tak oni se musí nejdřív testovat vlastně naslepo na té minulosti. A oni se, že už se modely od nějakých 70. let, a oni se pořád zlepšují. A i ty modely, které byly opravdu jako jednoduchý třeba v těch 70. letech, tak když se na ně dneska koukneme zpětně, tak vlastně predikovali to oteplení poměrně dobře. A tyhle ty modely, jako oni nedokážou vlastně vysvětlit jinak to oteplení teď, než právě tou lidskou činností. A my to máme i ty analýzy těch izotopů vlastně toho uhlíku, který se dostává do atmosféry, takže víme, že pochází z fosilních paliv. A věci jako orbitální nastavení Země vůči Slunci, víme, kdy to pochází. Teď není nějaká výrazná, nebo není nějaká
výrazná sopečná aktivita, která třeba byla v době malé doby ledové, což bylo jako u nás ve středověku až do vlastně do 18. století, nebo prostě byly samozřejmě úplný minulosti prehistorický, to bylo taky ovlivněné tím, že bylo úplně jiné rozložení kontinentů a právě zase tato jakoby odrazivost a zářivost, nebo jsou to faktory, které jsou prostě spojené s nějakou jako i jako, jako galaktickou variací a zářením a v podstatě tyhle ty faktory jsou jako minimální, no, v dnešní době. Jo. Takže ještě poslední věc tady k tomu, protože v minulosti se planeta skutečně oteplovala i víc, než kolik se děje teď, ale oteplovala se pomaleji tedy. Jsme schopni to rozlišit, že prostě i v těch dlouhých časových řadách to současné oteplení je prostě jiného druhu. No, jako co mě jako, jako přijde zvlášť na těch popíračích, že oni věří těm vědcům, že vědí přesně, jaký byly jako teploty na Zemi 800 tisíc let zpátky, 60 milionů let zpátky, kde mají data, které jsou z nějakých, jako říká se tomu, proxy zdroje, to znamená, že nemáme přímý měření, musíme prostě ať už z ledovců, nebo z nějakých morských sedimentů, nebo prostě z jiných věcí. Ale ty samý vědci jako jim nevěřejí, co se týká posledních 150 let, kdy máme, že jo. Ti samý lidi, ti samý popírači nevěří stejný, těm vědcům. Ne, ty samý popírači nevěří těm samým vědcům, jo. Kteří jim říkají, že prostě v posledních 50-100 letech se otepluje prostě v důsledku lidské činnosti, kdy máme mnohonásobně víc dat, kdy máme satelity Sentinel, který nám tady obíhá, a máme prostě všechny možné snímky a měření. Věda takhle nefunguje. My si nemůžete jako vybrat, který vědě věříte a který vědě nevěříte. Jo? To je prostě, buď věřím té vědecké metodě a tomu vědeckému procesu, který se občas mýlí, ale není to jako, že no, jako tady tomu vědci věří, jako těmhle těm... Drahý vědče, když hovoříte o tom, co se mi hodí, tak vám věřím, a když říkáte něco, co nechci, tak už vám nevěřím. Přesně tak. No. A je na vás, jestli se chvilku pletete, alebo chvilku ne. Prostě věda je rigorózní metoda, která je-li dodržená, tak vlastně lze o ní polemizovat leda jako dalším experimentálním důkazem. Přesně. Pouhým pocitem, já to cítím jinak, s vědeckým faktem polemizovat nemohu. Je to tak. Jak jsou na tom evropské ledovce? Já jsem byl letos v Jižních Tyrolích, moc se mi tam líbilo. Oni tam pěstují jabka a říkají, že to vždycky zalívají tou vodou z těch ledovců a proto ty jabka jsou tak hrozně dobrý. A pak ten farmář zvážněl a říkal, no a kolem roku 2040 už ta voda z ledovců nebude, protože tady nebudeme mít ledovce. A jsem mu říkal, počkat, jako zemědělec a takhle jako reálně pracuje s tím fenoménem oteplení. A on říkal, jo, takhle to bude. Tak co na to odborní? Je to tak, už jsme pohřbili jako takový dva významný ledovce, jeden ve Švýcarsku a na Islandu v posledních letech. Okiakul. Se i no přesně tak, Okiakul na Islandu. Loužičku, co po něm zbyla. Pořádali pohřby. A ty prognózy pro ty alpské ledovce nejsou úplně dobrý. S nejvyšší pravděpodobností do roku 2050 zmizí polovina z nich. Takže právě i takový tyhle, jako v Dolomitech, marmoláda a takhle, nebo se prostě snížej na minimální, už překročí nějakou tu hranu a už prostě po nich nebude. No a potom, co bude jako po konci, jako na, do konce tohoto století, závisí na tom, jak se nám podaří, vlastně kde se nám podaří nějakým způsobem zakonzervovat to oteplení. A pokud bychom uvolňovali emise jako lidstvo tím tempem jako teď, tak jich zmizí 80, možná 90%, budou jenom v těch jako nejvyšších výškách. A to, co říkal ten zemědělec, on má pravdu. A to jsou právě ty dvě věci, které třeba v horských oblastech je jako důležitá, vlastně ta voda z toho ledovce. A ona ze začátku bude třeba i naopak až moc, jako třeba v některých letech, kdy ten ledovec třeba výrazně ubývá a začnou se i vytvářet takový jako nestabilní jezera, ale pak to zase právě vyschne, no. Takže to pak to může způsobit problémy jako v zemědělství a v jiných věcech, kde prostě nebude dostatek té vody z toho ledovce. Já si představuju jako diváka toho nebo posluchače toho našeho povídání, který si říká jako jo, ale to není možný. Jako, marmoláda, to je přece blbost, tam se byli, že to tam bude pořád. Nebude se tam. Nebude, tyhle ty ledovce jsou relativně jako malý, jako Antarktida tady bude ještě jako mnoho set let, ale nebudou, no. Bohužel je to tak a spíš bude, vlastně toho sněhu bude tady třeba, nebo takhle, ono je to složitý, protože on to nabourává ty změny klimatu, jakoby ty vodní cykly, takže někdy může prostě být třeba velké množství jako sněhu, ale obecně se snižuje ta sněhová pokrývka. Já jsem teď zrovna četla takový jako článek, takový jako sociologický v žurnálu Geography a tam právě se koukala jedna jako britská vlastně studentka na to, vlastně, jak se ty lyžařské střediska připravují na tyhle ty věci. Protože oni dneska zasněžují tím umělým sněhem, což teda do určitý míry jako přispívá zase k té změně klimatu, že to využívá jako hodně špinavý energie, anebo používají takový ty plachty. Právě v jednom tom rakouském středisku
oni tu plachtu, jakoby tou bílou plachtou potáhnou ten ledovec a oni to dělají na začátku někdy v červnu. Trvá jim to 3 týdny a stojí to asi 9 zaměstnanců a stojí to 90 000 euro. A v září to se sundají, ale prodloužím to tu sezónu o nějaký 2-3 týdny. Uhum. A to se jim jako vyplatí. Uhum. Ale je to adaptační strategie, ale neudržitelná. Hlavně to je jako to vytloukání klínu klínem. My tím neodstraňujeme příčinu, ale zvyšujeme, no, prodlužujeme jakousi odolnost tomu neblahému vlivu, který probíhá. Kupujeme si tím čas, pomalujeme. Tohle mi zase třeba tolik nevadí, nebo to si myslím, že prostě tak to je, ale samozřejmě oni... Právě ona dělala průzkum a ptala se lidí, jestli budou jezdit do těchto oblastí, když tam ten ledovec nebude. A asi 70% lidí řeklo, že ano. Takže ty střediska nebo ty oblasti, které jsou takhle jako závislí na tom turismu, což je konec konců i v té Africe, jako kolem toho Kilimandžára, kolem těchto ledovců, je asi jako milion let závislých na turismu, tak se musí snažit jakoby přizpůsobovat těm jiným jako podmínkám a tomu, že třeba lidi tam budou jezdit na nějaké jako pěší túry nebo prostě takovéhle věci. No. Pojďme k životu na ledu a na ledovci. Já tam mám oblíbené zvíře, které jsme želvuška, protože ono, když se na všech podívá, tak mě připadá, že vypadá trochu jako kosmonaut a ono má být schopný přežít v kosmu. A to je úplně jako úžasná věc. Povídej. No, tak ty želvušky jsou taky strašně jako odolný organismy, takže se o nich docela jako často mluví. Jsou to takový jako zvířátka. Někomu přijde strašně krásný, někomu přijde strašně ošklivý. Ono se jim říká v angličtině vodní medvídci, jako water bears, i v němčině, i ve francouzštině. Takže já je považuji za takový jako medvědy toho ledovce, protože jsou i tím jako vrcholovým predátorem toho jako potravního řetězce. Jsou to jako mikrometry, jo, jako nejsou vidět, prostě musí člověk být jako pod mikroskopem se na ně koukat. Tisíc za sebou udělá milimetr. Není to jeden mikrometr, jako jsou to jako desítky, ale jsou maličký, jsou různě velký. Oni opravdu jsou známí tím, že jsou extrémně odolní. Oni dokážou vlastně se zbavit prakticky veškeré vody, co mají v sobě. A tím dokážou přežít, že, jako se říká, jako ve váku, extrémně jako radiaci, jako a právě to, že potenciálně mohli jako přežít i ve vesmíru, což jako nevíme. To je takový to, já samozřejmě je to úplně kravina, ale vyhodíme do vesmíru kapsly se želouškami, ta kapsle trefí nějaké vesmírné těleso, na kterém je zmrzlá voda, to víme, že taková jsou, a tím pádem tam bude život. Tak on už tam možná je. A ona teda jako je, nebo to je taková ta... Ona byla, já nevím, jestli to pamatuješ, tak před 3 lety možná byla sonda Bereshit, izraelská, která měla dosednout na měsíc a ona ztroskotala. A tvrdí se, že tam právě byly na palubě ty želvušky, ale oni to nikdy nějak jako nepotvrdili nebo nevyvrátili, takže nevíme, jestli tam jako buď teda jako nemuseli přežít ten náraz jako takovej, anebo jestli se, protože ta sonda se rozmetala na povrchu měsíce, jo? Ona už se jako rozbila vlastně jako nad tím povrchem. Takže jako třeba tam někde žijou želvušky teďka na měsíci. Počkej, ale to je přece jako obrovská věc. My jsme začali tím, že si povídáme o tom, že prostě jaké to je v zimě, o tom, jak se mění podnebí u nás a najednou jsme jako a bavíme se o životě v kosmu. To je přece jako obrovská věc. A ty jsi říkala, že možná tam ten život někde je, jako i třeba nezávisle na nás, jako že na některém z těch právě, kde všude byla nalezená voda, prosím tě? Hele, no tak na Marsu je voda jako zmrzlá, no ale asi se bavíme hodně o těch jako měsících Saturnu a Jupiteru, jo? To je třeba Enceladus nebo Europa, protože tyhle měsíce. Tam my nevíme, co je pod tím ledovcem, že jo? Prostě. No my víme, že tam je voda a zřejmě slaná voda a my víme, že ta voda dokonce jako musí být kapalná, i když na povrchu je -196 stupňů. Uhum. A tím, že jsou jako měsíce a jak jsou vlastně úplně celý jako pokrytý ledem, tak samozřejmě vyzařují všechno to záření. Ale když tam třeba kolem toho Enceladu letěla Cassini, tak vidí takový jako velký spray vlastně té vody, která vyvírá přímo jako do vesmíru. To znamená, že tam nějaký něco, zřejmě nějaký jako slapový jevy od Saturnu, tam způsobují, že tam je vlastně jako dostatečný teplo, protože to jádro samo o sobě asi jako neprodukuje jakoby nějakým jako radioaktivním rozpadem by se asi neuvolňovalo takový teplo. No takže a to samé na Evropě a my víme, že všude na Zemi, kde je život, i třeba prostě jako milimetrová vrstvička, tak jsme tam, kde je voda, jako kapalná voda, tak jsme tam našli život. Jo. Takže třeba ne tam? V každé kapce vody je život. Nevím, jestli, vždycky jako třeba nějakých jako minimálně jako 100 buněk na mililitr nebo něco takového. Jo.
A kdybychom se my dva dohodli a vzali bychom tu kapsli želvuček a odvezli bychom ji na ten zaledněný měsíc a vypustili je tam, tak oni tam přežijí? Tak museli by něco žrát, museli by být schopný, že život vlastně potřebuje jako kapalnou vodu, je to jako nejjednodušší bakterie, pak potřebuje nějaký živiny, že jo, ten jako ten náš život, který známe na Zemi, je složený, že jo, jako z vodíku, uhlíku, dusíku, fosforu, to jsou ty naše aminokyseliny, bílkoviny a nějakých, jako, že jo, potřebujeme nějaký stopový množství jiných sloučenin. Samozřejmě ten život by tam mohl být třeba založený na něčem jiným úplně, jo, jako by tu, že jo. Jako naše vazba na uhlík nemusí být univerzální. Nemusí být univerzální, no. Takže to je jedna možnost a pak potřebuje nějaký jako zdroj energie. Zrovna tyhle ty želvušky musí jako už to jsou jako my, že jo, musíš žrát něco organického. Zatímco třeba ty bakterie, ty dokážou využívat energii jako z jiných zdrojů, oni třeba nepotřebují ani světlo, můžou některý využívat prostě, že jo, zdroj jako třeba energie prostě nějaký minerální sloučení, železo, síru, amoniak a takovýhle. Dobře, tak já už jako nechám takhle do kosmu vystřelenou teorii o životě mimo planetu Zemi a vrátím se na ten arktický a antarktický život u nás. Nejsou to jenom želvušky. Jak vypadá ten opravdu život na ledovci? Odehrává se tedy v mikrometrech? Je to jako velká bitva, velké boje, velké džungle, jenom jsou prostě malinkaté? Jsou tam různý biotopy. My tam máme takový jako jezírka, které jsou dole pokrytý sedimentem a je tam jako ekosystém, ale jenom mikrobiální. Takže jsou tam řasy, co jsou v podstatě jako rostlinky. Dokonce tam můžou být někdy mechy. Třeba na Islandu jsou takový jako, nárosty mechů. A ty řasy získávají jako energii ze sluníčka. Pak tam jsou takový jako synice, což jsou jako takový bakterie, které ale taky jsou stejně jako ty rostliny, že mají jako chlorofila, využívají energii ze sluníčka, ale zároveň můžou třeba získávat dusík přímo z atmosféry. Atmosféra je 72% dusík. To je takový jako a oni si ho nadechnou. Oni si ho jako nadechnou. To se musí dělat jako oni proto musí mít jako speciální enzym, který je hodně starý. Ještě z dob, kdy země byla vlastně neměla dostatek kyslíku, protože on vlastně musí být jako ta buňka musí být jako uzavřená, protože tam to probíhá jako když tam není kyslík a ty vazby, protože to je N2, jako dva dusíky a mezi tím jsou jako tři vazby, které jsou hodně silné, takže to jako vyžaduje hodně energie, ale oni jsou schopni jako by si získat ten dusík a přinést ho vlastně do toho ekosystému. A vzniká u toho teplo? Rozbitím těch vazeb? Asi nějaký částečný, jo. Ale ne, že by to mělo vliv právě na to mikroklima toho prostředí. To ne. To právě spíš jako spotřebovává energii, že jo. A potom jsou tam bakterie, viry, a tyhle ty zvířátka, ty želvušky. Nemusí tam vždycky být. Pak tam máme takový jako řasy, které rostou na sněhu nebo na ledu. A ty právě způsobují, že třeba zabarví ten ledovec úplně celý do růžova nebo do zelená. To si asi někde zažil, třeba za polárním kruhem jsi to viděl. A právě to vidíme teď hodně na těch alpských ledovcích, že se třeba úplně najednou celý zbarví do růžova. To se dělají takový ty krémy pro ženský, ne? Jo, to se dělají, to dělá švýcarská jedna firma, ona získává vlastně tyhle ty sněžní řasy používají takový jako sluneční krém, aby je to chránilo proti tomu UV záření. Tak to je astaxantin, to je karotenoid a vlastně je to samé barvivo, co zbarvuje krevety nebo lososa. Takže ty řasy sami sebe chrání? Sami sebe chrání, no. A pak se z toho jako vyrábí krémy, aby se tím chránili ženský? No, tvrdí se, že to má nějaký jako dobrý vliv na jako kolagen, na produkci kolagenu, takže pak jako člověk jako bude bez vrásek a bude vypadat jak na 30, i 80, si představuji. Já se snažím vždycky jako udělat tu odbočku, abych ukazoval, jak vlastně ta tvoje vědecká práce může mít různé přesahy do naprosto běžného života a jako do každodennosti, takže to mi připadá jako zajímavé. Ale nemohu se ubránit představě, kde vidím skupinku podivínů, kteří v minus 30 chodí po nějakém ledovci, a pak někam přiskočí a řeknou, no podívej se na tu nádheru a tam je nic, jen takový třeba malinkatý jezírko vody. Je, no to je úžasný, že to je tady. Je to tak nějak probíhá, ne? Asi jako... Tak my už teďko jako, my už nechodíme na blind, jo. Já stojím vlastně na bedrech těch všech výzkumníků, co byli přede mnou. Kteří dělali tady to hledání a radovali se s toho, co našli. Kteří jako prostě teď poprvé potkali nějaký ledovec a bylo to, když prostě vysadili nějakou posádku někde prostě na Marsu a prostě sbírali a hledali všechno, co se dá, že jo. Takže my už dneska máme nějaký jako specificky zacílený hypotézy a zajímají nás nějaké konkrétní věci. Ale samozřejmě jeden z těch důvodů, proč já jsem se třeba dala na těch výzkum těch polárních krajů, je právě tohleto, jakoby
tahle ta možnost toho objevování a tohleto dobrodružství, jo? Že to je samozřejmě jedna z věcí, která mě na tom jako láká a přitahuje. Existují mapy těch velikých ledovců, jako je grónský ledovec, jako je antarktický ledovec, jako opravdu podrobné mapy? No to mi řekni, ty jsi to Grónsko přešel. No to jo, a tam právě nějak přesný mapy nejsou. Jakože jako no, z hlediska té chůze ne, tam opravdu člověk má azimut a šlape podle azimutu. No tak ono, tak jo, tak když jsi na tom vrchu toho, že jo, jako ledovcový štít, že jo, tak tam prostě je to velká bílá plocha. Dneska samozřejmě, jako to je třeba, my když si jako mapujeme trasy, třeba jsme jako přicházeli Špicberg, ať už na lyžích nebo na skútrech, tak máme ty toposnímky, anebo prostě potom i satelitní snímky, jako což dneska jako samozřejmě špičkový ty jako satelitní snímky, jako a člověk může prostě sledovat, jak se ten ledovec mění. No ale já jsem třeba zažila, my jsme tam pracovali s takovou jednou polskou jachtou a to byl takový, jako bohužel zemřel špičkový jako polský kapitán, který tam s náma jezdil i jako fakt blízko těm čelům ledovce. A vždycky, když jsem koukala, jak tam měl třeba i tu mapu na tím GPS, tak jsme vždycky byli na těch jako bílejch místech, protože no, ten ledovec samozřejmě jako ustoupil, že? A tak to byly ty nezmapované plochy. Takže to ano, takže ona se ta krajina strašně rychle mění. No. Takže je to tak, že vlastně nejpřesnější mapy ledovců v tuto chvíli právě máte vy, glaciologové? No glaciologové, já spíš jako zkoumám, tak ale na těch mapách, jakoby na těch fyzických mapách se to jako neupravuje ani, na těch mapách, co jsou ty GPS, tam musí člověk počítat, že tam to čelo ledovce někde, tak bude prostě, já nevím, někde na Islandu taky, že jo, tak bude někde jako mnohem dál většinou, no. Takže vlastně to, že už ty ledovce ustupují, je tak běžná praxe, že už se s tím automaticky počítá. Prostě není na tom co je to tak, ale způsobuje to třeba problémy na tom z Islandu třeba turistům, protože když je ten jako ledovec stabilnější, že jo, tak prostě tam se dalo vodit turisty. A dneska jak vlastně ustupuje rychle, vytváří se tam ty jezera, je to nestabilní a je to jako za prvý už třeba musí člověk být jako docela zdatný, když tam na to jde. A za druhý, když oni třeba hledají pro ty turisty cestu, tak vlastně furt musí jako hledat nově, protože to může každý den měnit. Takže dneska i třeba využívají toho, že vezmou vrtulník a vlastně s nimi letěj, no a nebo je vyhodí, že jo, nahoře, kde je ten sníh, kde je prostě ještě jako, že jo, na tom vršku toho ledovce, no. Jak funguje dynamika ledovce nebo život ledovce? Protože to je obrovská soustava energií, vlivů, jevů, která se vlastně neustále mění, neustále hýbe. Tak jaký je ten životní, nechci říct cyklus. Nebo jak je život ledovce v uvozovkách? Dobře, tak život ledovce, jako tak ledovec vlastně, on, aby to byl vůbec definovaný jako ledovec, tak on se musí pohybovat. On je to v podstatě jako zmrzlá řeka. On vlivem, protože prostě se nahromadilo takové množství, tak vlastně on začíná stýkat. Zmrzlá řeka, to je velmi důležité. On opravdu je v pohybu, že prostě nahoře dorůstá a dolů se stále pohybuje a jak se telí, prostě jako ubývá nebo rozpouští, tak prostě takhle je pořád v pohybu. Ano, ale není to prostě není to takhle lineární. Jo. On třeba teče rychleji v prostředku a pomaleji na těch okrajích. A tím pádem proto máme takový ty jakoby příčný trhliny. Zároveň, když se prostě někde třeba ohýbá a zároveň on vlastně v jedné části, v té horní části, on sbírá jakoby sediment jako takhle, jakoby dovnitř a pak ho zase vyvírá jakoby tak tohle. Takže se i jako jeho vrstvy takhle prohojí, prohodí. A když seš třeba pod tím ledovcem, co my jsme, tak tam vidíš, jako, že jo, ty vrstvy tam jsou, jakoby ty sedimentový by měly být prostě normálně takhle, jak přibíraly ty roky, ale tam to tvoří kola, je to strašně jako komplikovaný, jakoby ta fyzika toho ledovce, jak se pohybuje, jak se mění. Takže to on má vlastně tenhle ten složitý životní cyklus. A jsou různý typy ledovců. Jsou ledovce, který mají jako studený led, to jsou hodně ty Antarktidě, kam ty se chystáš, pokud vím, tak oni tečou málo, protože oni jsou vlastně přirostlí až na podloží, protože ten led je studený a čím víc jdeme do hloubky, tím je studenější. Pak třeba na Špicberkách nebo tyhle ty tropické ledovce nebo v Alpách, tak ty jsou naopak, že mají třeba směsici teplýho ledu, který je na hraně tání a studenýho. A v důsledku toho je třeba spousta jako jeskyní a spousta děr a není třeba přímo přerostlý jako podloží, takže se tam vlastně dá třeba dostat různýma trhlinama, studněma. No a pak máme ledovce, které právě jsou docela častý na Špicberkách a to jsou takový ledovce, které se pohybují jakým zvláštním stylem, že oni jsou třeba 150 let v klidu, relativně v klidu. A jsou taky hodně na Aljašce. A pak se najednou jako třeba mají prostě takový jako období, já nevím, třeba 6 měsíců až třeba 3 let, kdy jsou najednou strašně aktivní. A vlastně se přeskupuje obrovské množství té masy vlastně ze zhora do. To znamená, že třeba za rok se pohne o 10 metrů. No, třeba 100. Fakt? Nebo 50, jako jo, velký. A oni třeba vyplnějí najednou celý fjord, jako jo. Že opravdu, nemusí se vždycky jako posunout hodně dopředu, ale často jo. A nebo se prostě úplně vlastně ta horní část jako posune prostě dolů a přetransformuje se. A pak zase jsou třeba 100 let v klidu.
To je úžasný. Ještě mi vysvětli, jak jste říkala, že ten antarktický ledovec může přimrznout. Já jsem byl vždycky přesvědčen, že vlivem toho obrovského tlaku, který posouvá samozřejmě okolnosti mrznutí a rozmrzání, ten ledovec vespod vždycky musí mít vodu. Má, ale má třeba je prakticky přimrzlé, jo, a je tam třeba jakoby tenoučká vrstva. Jako na úrovni milimetrů nebo ani to jasně. Ne. Zatímco někde jinde jsou prostě tyhle ty vzduchové kapsy velký, nebo tam opravdu klouže, jako prostě hodně klouže, jo, po tom podloží, že je to takový promazávaný. No ale v té Antarktidě, ono je jako, kdyby si zvedl ten prostě masiv, který má až skoro 4 kilometry, no, tak pod tím je obrovský množství jezer, jo. Tam je přes 400 jezer a propojený různýma řekama, že jo. Takže tam je vlastně ten, no, takže tam samozřejmě je jako spousta vody, je to opravdu zajímavý, jsou tam vysoký pohoří a takový, no. Člověk, když chodí po ledovci, to zná každý, kdo byl někdy i třeba na jeden den chodit, tak právě klíčová věc je nespadnout do trhliny. Já myslím, ty jsi spadla, nebo je slavná ta fotka na TEDxu, jsi měla fotku, jak jsi, jo, si vyfotila, kdy jsi spadla, myslím, právě v Africe. No, právě no. A tak si představ, jak jsi tam spadla, první byl takový, uf, to jsem se lekla, jsem v pořádku, jo, je, tady to je hezký, bylo to tak? No, tak jako, já jsem mnohokrát byla v ledovci a pod ledovcem, ale dobrovolně a nějak jako na laně, neříkám, že úplně, jako vždycky úplně bezpečně, nebo ty jsme tam prostě lezli různýma děurama, ale tak jako, dejme tomu plánovaně. Ano, tohle bylo velice neplánovaná exkurze do vnitra ledovce, bylo to tam nádherný. Ale bylo. Jako jo, bylo to tam prostě nádherný, ale musela jsem teda jako chvíli čekat, než mě kolegové zachránili. No. Takže pak už bylo veselější, když pak už to bylo veselější, ale jako mohla jsem podat jako hloubš podstatně, no. Jak vypadá takový výlet do vnitra ledovce? Ona je tam úplná tma. No je to, člověk se může podívat někde třeba i právě v Alpách nebo na Islandu, jsou takový ty různý jeskyně. Většinou do těch jeskyní, kterých se člověk dostane, jsou takový jako, že je trošku díra dolů, třeba 10 metrů, kde prostě to prohloubila voda, a pak je takový kanion, kterým ano, člověk chodí pomalu dolů. Tohle. No, tam určitě blízko Longyearbyen, možná někde. Přesně. No, tak to jsou takový jako ty nejčastější, takže tak to mi možná řekni ty. No ne, to počkej, ne, právě povídej ty, to je moje takže jiná to zkušenost. To se vytvoří to tím, jsem byl, že jsem viděl prd, ty jsi viděla. Tak samozřejmě je to dobrý jako v zimě, nebo na jaře, kdy tam prostě není ta voda a je tam vlastně teplejc než nahoře, kde nefouká vítr. Máš tam ty velký sněhový krystaly, protože jak tam nefouká vítr, tak vlastně můžou jako růst a vytvářet se. No a člověk tam právě vidí, jak je strašně složitý, jakoby tu různý strukturování a ten sediment. My jsme tam taky jako odebírali vzorky, jsme se snažili tam sterilně, takže jsme tam opalovali vždycky ten ledovec. A chodíš tam prostě takovým kaňónem, protože to vyhloubila jakoby ta řeka, která se, nebo ta voda, která se potom zase třeba někam zahloubí. Nebojíš se tam, že se to právě dá do pohybu? Tak tam zipně a neře ne. Já jsem, vlastně moje první úplně špicberky byly s takovou jako rodinou řeháků, což jsou glaciospeleologové. Oni tady v Čechách zkoumají, jako, oni jsou prostě jediná firma, takový šílenci, oni jsou prostě schopní mapovat všechny ty možný podzemí, jako Terezín, Hluboká, tady tuhle teď byli taky, že na britské ambasádě, tam někde prostě tady, jo, jakoby ty různý podzemí a dokážou se dostat do všech možných šachet a míst. A právě na Špicberkách zkoumají tyhle ty ledovce, takže já tomu jsem se dostala. A s nima poprvé a oni lezou, jako to, ale my jsme tam byli prostě v létě, kdy tam je třeba ještě voda, takže jsme tam prostě prolejzali dlouho v tom ledovci a pak jsme si nafoukli třeba matračku a pluli jsme prostě na ní. A my jsme tam prolejzali třeba takový studně, který jsou opravdu, teda dneska, já jsem je teď potkala, tyhle ty roky už je třeba 40-metrová, ale to byla vlastně 100 metrů dolů, jo. Ona je takhle, pak takhle a takhle. My jsme tam byli jeden den, kdy prostě jsme byli úplně dole, ale jeden den tam vlastně ze spoda natekla voda a až prostě třeba do půlky byla voda. Takže jsme se tam slanili, ale vlastně v půlce prostě je tam voda. A jindy prostě ta voda vyvírala až úplně nahoru. To je blbý, ne? Být někde uprostřed, když ne, ta voda ne, si není, řekne, není, že no. No. A zároveň, jako, když jsme tam třeba lezli, tak někdy jako byla tam třeba jako taková větší díra, ale po těch mnoha hodinách, se jako, jak se ten ledovec pohybuje, tak posunula. A nebo jsem taky zažila, že jsme byli jednou na takovém jako kopci s Polákama, jsme tam měli nějaké geodetické měření a si myslím, že strašnou ránu z ledovce, jo, jako a v místě, kde je taková jako právě ledovcová jeskyně. A najednou se prostě, já jsem během 15 minut koukala, jak se jako šílený množství vody, že jo, teklo to prostě ten kilometr podél toho ledovce a v podstatě se vytvořilo jezero, jako jo. Takže jsem si taky říkala, no, že jsem za ráda, že tam zrovna jako nejsme. Takže doporučuji spíš chodit do těchto těch jako míst jako v zimě. To asi jo. Další téma, které mě zajímá. Já vnímám ledovce jako úplně amatérský, co jsem si přečetl, jako takový památníček planety Země. No je to tak, no.
Rozveď to, prosím. Dobře. No vidět, tak to zrovna teďka byla hrozně jako zajímavá studie, která vyšla. Kde se koukali? Hrozně zajímavá. Tuhle mi to kritizoval jeden z komentářů, no, že spojování tady těch jako negativ s pozitivní věci, ale já tomu sedím. Člověk to vidí. Rád. To je hrozně zajímavé. No, no, dobře. Takže byla hrozně zajímavá studie, dobře. Jsem s ní. No, takže hrozně zajímavá studie, kde zkoumali právě z... To byl z Monterosa masívu z ledovce, který je vlastně na hranici Švýcarska a Itálie. A měli prostě dva ledové jádra, které šly 1000 let zpátky. Mm-hmm. A co oni udělali, že oni zmapovali nejen ty jako ledové vrstvy, ale ty všechny ten vlastně pil, co se tam zachytal, dřevěný uhlí a prostě všechny různý materiály plus třeba izotopy. A dali to dohromady s různýma jako kronikama a historickýma záznamy. Mm-hmm. Že tohle vlastně nic s tím historický záznam. A ukazuje to, jak nejdřív prostě bylo to teplotní optimum, takový to středověký teplotní optimum vlastně týhletý jakoby střední oblasti Evropy. A hodně se vlastně odlesňovalo, protože bylo potřeba prostě chtěli prostě políčka, využívalo se dříví, že jo, a stavilo se. Pak přišlo vlastně, pak zase přišly prostě nějaký jako záplavy, pak přišla černá smrt, jakoby ten mor, tak to tam jakoby taky zaznamenali. Potom vlastně, když se prostě třeba přivezlo z Ameriky jako kukuřice, tak zjistili, že to bylo o 100 let dřív, než se předpokládalo, že to vlastně nachází vlastně v tom ledovci. Pak taky vidějí, že prostě docházelo třeba k nějakým jako hladomorům v důsledku toho, že se právě změnila ta strava. Pak zase, když bylo období malý doby ledový, tak naopak ty lesy jako víc narostly. A zase tam pak jsou zaznamenaný právě nějaký ty sopky vlastně, co vybuchly třeba Tambora v roce 1815, která způsobila rok bez léta, kdy byl vlastně extrémně chladný rok. A potom, když se vlastně začaly zase využívat fosilní paliva, nebo uhlí se začalo pálit, tak to taky zjistilo, že bylo jako asi o 100 let dřív, už je to v těch záznamech jako patrný, než jako se myslelo, že to je nějaký jako dlouhodobě využívatelný. Takže opravdu ten ledovec je taková jakoby historická knížka, kde dokážeme číst všechny tyhle informace. Kdyby se takhle provrtal a vyřízl sloup právě třeba z těch 4 kilometrů z toho antarktického ledovce, tak to bychom se dozvěděli neuvěřitelné věci jako o pravěku naší planety. No, my to, právě úplně ne, protože ten antarktický led není tak starý, jo. Antarktida dřív nebo v době těch dinosaurů tady nebyl žádný ledovcový štít, jo. Takže musí se to sbírat z míst, který nerostály za tu dobu, jo. A ten vlastně úplně nejstarší jako ledový kor, nebo ledový jádro, je 2,7 milionu let, ale reálně máme ty dobrý data 800 tisíc let. 800 tisíc let, no potom už se to samozřejmě taky ty vrstvičky, už to jako se nedá úplně v tom číst, ale no 800 tisíc let je vlastně ten klimatický záznam. No. Kde je ten nejstarší ledovec? To je vlastně, já myslím, že tohle je Dome Sea ve východní Antarktidě. No, no, na tom. A co jsme se dozvěděli? Dozvěděli? Dobře, tak třeba to, co se vlastně dneska, jako, tak jsme se bavili o té klimatické změně, tak my máme 800 tisíc letý záznam o tom, kolik bylo oxidu uhličitého v atmosféře. Mm-hmm. Což vlastně jako množství oxidu uhličitého atmosféry kumulativně je přímo uměrný teplotě planety. Mm-hmm. Čím víc jeho víc, tím je vyšší ten skleníkový efekt, tím je tepleji. A když prostě se zvedá oxid uhličitý, tak zatím jde potom ta zvýšená teplota. No a během vlastně těch posledních 800 tisíc let se střídaly doby ledový a meziledový. Jednou za 100 tisíc let. A vždycky, když byla ta doba ledová, tak bylo 180 jednotek toho CO2 v atmosféře. A během několika tisíc let, když byla doba meziledová, když to rostálo, tak se to zvedlo na 280. To znamená o 100 víc. A takhle se to vlastně střídalo. A až do nějakého vlastně roku třeba 1900 bylo těch 280 jednotek v té atmosféře. A my od té doby jsme to teď zvedli na 420. A každý rok je vlastně čím dál víc. No. To je výborné, tím se vlastně oklikou vracíme k tomu začátku našemu, k tomu povídání o tom, nakolik jsme schopni rozlišit, že ten vliv na to oteplování má opravdu člověk. A zvládli jsme to vlastně za nějakých třeba 100 let, zatímco tohle prostě během několika tisíců let, třeba 6 tisíců až 10 tisíců let, trvalo vlastně to zvednout nebo snížit o 100 těch jednotek. A my jsme to dneska zvládli prostě o nějakých jako 140 jednotek a pořád jako zvyšujeme. Best in oteplování. Best in oteplování. A ještě mě napadá jeden takhle návrat k tomu začátku toho našeho povídání. Jak jsme se bavili o tom životě ve vodě v kosmu. Jestliže jsi říkala, že pod antarktickým ledovcem jsou jezera, tak je možné, že v těch jezerech je úplně jiný život, než jaký kdekoliv jinde na planetě Zemi známe. No už se jich pár podařilo navrtat a zatím, co víme, tak ne. Tak se tam jako ten život je, není zase, je jako zase tam, samozřejmě v těch měřítkách jako prostě. A jsou tam organismy, které jsou příbuzný organismům, který známe na Zemi. Jsou tam prostě typy bakterií, jiný jako nový druhy, ale typy bakterií, který známe. No. Mm-hmm.
Jsou to hodně z nějakých jako třeba starých mořských sedimentů, jo, a takovýhle. Ale to jsou třeba, to byly třeba jezera, které jsou třeba, nevím, víme, že nebyly, jako neměly kontakt s povrchem třeba 800 tisíc let, nebo jako, no možná méně vlastně, pardon, tyhle byly asi 120 tisíc let, ale třeba to největší, to jezero Vostok, tam se předpokládá, že je to jako milion let, no. Jo. Je možné, že by takhle byly uchovány nějaké choroby, které by nám pak mohly dělat problémy? Je to možný. Spíš teda v Arktidě a spíš jako v trvale zamrzlý půdě, v permafrostu. Sibiř. Na Sibiři, přesně tak. Dokonce už teda jako tohle se vlastně stává. A dokonce i třeba nějaký jako radioaktivní materiál a takhle, který tam byl třeba uložený za studené války a tak, tak taky. Ale je to tak, protože když jsi byl na Špicberkách, tak víš, že tam tě nemůžou pohřbít. Umřít tam můžeš docela snadno, ale pak tě odvezou, nemůžeš tam ani narodit. A protože ty těla se nerozkládají v tom permafrostu. A takhle prostě na Sibiři a nevím, jak je to na Aljašce, jsou uložený prostě třeba i celý těl. Neznámý počty těl vlastně. No, co zemřeli prostě na španělskou chřipku, ale i třeba na první neštovice a na nějaký jiný choroby, na antrax a tak, no. Takže to s tím oteplováním zase je spousta dalších aspektů, které možná teďka člověk ani nedokáže vymyslet. Mám poslední téma, kterého se chci dotknout, a to je ženská na houseboatu. A ženská vůbec jako, která je viditelná, která prostě funguje a vstupuje do veřejného dění. Není to maskulinní prostředí, toho zkoumání těch ledovců? Není tam víc chlapů než žen? Obecně v polárních krajích je spíš víc mužů. Na všech základnách, co jsem byla, ale byla jsem jako třeba v těch vědeckých týmech, to není vždycky, když jsme třeba čtyřčlenný tým, tak jsem byla i v týmech někdy, kdy jsme byli třeba tři holky a kluk a někdy jsem prostě sama holka, ale no, je tam malinko víc mužů, ale není to taková trága. Proč to mluvím? Protože já jako pasu po ženských respondentkách na rozhovory. Hrozně moc chci jako ženy a zajímá mě jako ženská otázka, ženský témata a podobně. A právě tak toho chci využít, že tady si aspoň chvilku zažila si někdy nějaký pocit, že by bylo jako těžký se jako ženská prosadit v té vědě, v tom vědeckém oboru, aspoň na poli, na kterém se pohybuješ? Úplně ne. Já teda jako si myslím, jako jsem si vědoma nějakých jako problematických aspektů a vím, že jako lidi, ale já sama teda nemůžu říct, že mám pocit, že když mě lidi jako kritizovali, tak to bylo jako zasloužený a nikdy to jako nesouviselo s mým jako pohlavím, jo? A nebo že nikdy jsem neměla pocit, že by mě lidi třeba nerespektovali v důsledku tohohle. Jsou určitý věci, jako že třeba žijem do Afriky na ty ledovce, tak tam třeba někdy je jednodušší to vyjednávání, když to dělá muž, jako jo. Ale upřímně úplně ne, no. A možná ale třeba narážíš na něco konkrétního. Ne, nebo ty jsi vlastně trošku se mluvil o tom, že nemůžeš sehnat ty respondentky. No, nebo jako, že jich je méně než chlapů prostě. A takže mě vůbec zajímají viditelné ženy prostě. Mě jako... Ona je taková databáze expertek. Je to takový... Vždycky tyhle ty věci jsou takový jako trošku jako složitý, jo. Jako máme mít databázi jenom ženských expertek. A ten jediný důvod, proč třeba vznikla, a já jsem tam taky, je protože média často říkala, že měli prostě nějaký si dělali statistiky a ukázalo se, že když zvou média vlastně jako experty, nebo když se dělají panelové diskuze, asi nejenom média, takhle, tak tam jako drtivý míře převažují muži, jo. Až třeba, jo, teď nechci úplně hádat, ale třeba 90%. A ten důvod, a vlastně, když se jí na to ptali, tak vždycky říkali, no, ale ty ženy nejsou prostě v těch oborech, nebo my je neznáme a tohle. Tak udělali tu databázi, aby jako nemohli mít tu výmluvu. Hele, jestli opravdu chcete pozvat ženu, tak se tady můžete podívat, tak se koukněte. Jo. A je i česká takováhle databáze? No, to je česká, to je právě česká databáze expert, tak se to jmenuje. Výborně, je pro mě novinka a určitě se dělá to jako AMO, což je ta asociace mezinárodních otázek, takže to bylo původně primárně prostě na ženy vlastně jako v politologii nebo na mezinárodní otázky, ale jako docela se to rozšířilo. No. Potom nejsi ty tak trochu jako enfant tady byl v tom vědeckém světě, protože ty nemáš problém jako kopnout do politiky nebo vstoupit do toho, vydat osobní komentář a pak se ti to teda mnohdy zase oklikou vrací. Tak já jako to zase takhle jako, no tak ale to dělám na svém jako třeba soukromém Twitteru nebo na něčem. No, ale už to od tebe přebírají i média, už jsem viděl i nějaké jako články, listě, kde prostě... jako občas jo, no, což mi teda jako moc nechápu, no. Já nevím, to se asi vyjadřuji jako občan, no. Je to hrozně... Je to... Pro mě pořád jakoby hledám tu cestičku, protože jako ta média mají nějaký zájem a pro mě je hrozně důležitý, abych jako
když mluvím o odborných věcech, abych nepřesahovala svoji disciplínu, nebo abych to, když tak jako jasně dala najevo, abych se prostě nestala nějakým tím jako Romanem Šmuclerem klimatický vědy, jo, nebo někým, kdo prostě zasahuje. Všechno víš, třeba, to zná a říká, jak se mají všichni přesně. A člověk jako snadno tím, že třeba je víc jako komfortní před tou kamerou, tak snadno podlehne dojmu, že se může třeba vyjadřovat ke všemu a to je pro mě důležitý si nějakým způsobem zachovat, abych jako minimálně z těch vědeckých otázek jako neposkytovala nějaký informace o něčem, co mi jako nepřísluší, jo. Nevím, třeba o covidu, jo. I když jako jsem mikrobiolog, ale prostě o covidu nevím nic, že jo. Takže, ale na druhou stranu si myslím, že jako člověk se můžu jako vyjadřovat k nějakým věcem. V úterý jdu třeba do Fokusu Václava Moravce a vím, že tam určitě budou mít takový ty jako přesahující otázky, že jo, a člověk se prostě vyjadřuje na základě těch informací, který má, jako a zároveň ale na základě i nějakých, jako si je nějakým způsobem zhodnotil, zanalyzoval, ale je to takový jako, je to těžký se v tom pohybu a vlastně nevím, docela bych jako stála o nějaký rady. To si myslím, že naopak ty jako jeden z velkých průkopníků tady tohoto hledání, ty budeš tady, kdo bude rozdávat rady uliček, jako jo. No, někdy možná. Nestává se ti někdy, že právě naopak v akademickém světě někdo, no jo, paní kolegyně Šabacká, ona je taková prostořeká, no já bych s ní radši nepracoval. Ne? Je to možný, jako mě to nikdo neříká, tak předpokládám, že když by měli se mnou nějaký problém, tak mi to řeknou. Jo, ale, já nemůžu ale nejsi s tím konfrontovaná, vnímáš svobodu a prostor? Jako... Vnímám tu svobodu a prostor, ale je to dost možný. Ale samozřejmě dostávám jako nenávistný komentáře jako od lidí nebo nějaké jako nenávistné věci, jako co mi píšou, asi podstatně méně než prostě nějaký jiný profese, že nějaký novináři nebo politici, ale taky jsem se s tím musela naučit žít. No. Dobře. Podporuji tvoji odvahu vyjádřit jako své názory. Já si myslím, že to je klíčová věc. Právě diskuze, debata, ta chybí. Nejenom názory, ale tak jako debata i těch protilehlých. A k tomu musí být někdo, kdo ten názor má odvahu vyjádřit. A to je hrozně důležité. Takže jako to vítám. Jako jo, je důležité, ty moje otázky nebyly směřovány, abych to kritizoval, ale abych je v tom podpořil. Dobře, to tak je děkuju. Velmi důležité. Jo. A poslední věc, o které bych se chtěl bavit, vlastně tenhle ten rozhovor vzniká ve spolupráci s nadačním fondem Neuron a s expedicí Neuron a ty jsi laureátkou. Akorát kvůli covidu se to expedice musela posouvat. Tak no, prosím vás, kdy to uděláte konečně? Přesně, je to strašný, protože já poprvé jen, co jsem jako to dostala, tak jsem se vysekala na lyžích a byla jsem rok jako mimo a pak přišel covid hned, jako po té druhé operaci, takže což prostě znemožnilo veškerý cestování, takže teď v lednu konečně se chystáme a musí to všechno chlapnout. A co to bude? Jedeme na expedici právě do Ugandy, získat vlastně tenhle ten led z těchto těch jako vzácných ledovců, kteří už mizí, kde se snažíme, oni jsou velice málo prozkoumaný a jsou to právě ledovce, který jakoby tajou celoročně. Tam je celoročně vlastně stejná teplota nebo jako podobná, takže oni vždycky jako zamrzají v noci, ale celý den tajou, takže tam budeme dělat různý experimenty a sbírat vzorky. A zajímá nás vlastně, jako co tam žije, jakým způsobem vlastně, co tam je za ty organismy, jak tam ten ekosystém funguje. A jestli tomu rozumím, tak toto je zrovna právě ty africké ledovce, to jsou ty památníčky planety, které za chvilku nebudou. Přesně tak. No. Za jak dlouho to bylo, že už nebudou ty ledovce? Tak do 20 let. No. Do 20 let. A tak to stihneš. To stihnu. Díky moc za povídání. Já moc děkuju. Ahoj, naštěstí. Ahoj. Děkuju.